Nazdar psychopati. A na začátku tohle videa mám pro vás takovou, řekl bych, závratnou zprávu. Takže tenhle Peugeot je Meissnera. Možná se teď budete divit a ptát, jak to, že Meissner má auto. Ale lidi, jednou to přijít muselo a prostě s pravdou půjdu ven. Meissner je národní herec. Asi jste viděli Kazma, jak teď vychytal pro scéno s tím hercem, takže to je podobný, ale řekl bych víc nařáchlej případ, kdy teda to odtajním, mám klasicky závěry, to samý jako Kazmič, jak to všechno probíhalo a tak dále. Ale lidi, na začátku, kdyby nebyl Joik, tak prostě není ani psychopatický video. Ale to je nějaká návštěva za chlapákama, kdy mě Meissner před chvilkou volal, že přijeli teda až, já nevím teda, abych nekecal, z Poděbra. Já jsem toho kořena si vzal i na ucho a prosil mě, jestli bych nemohl přijet na pokec, kdy tady už za ním byl víckrát. Nicméně já jsem stejně měl namířeno za Maruškou a Jirkou, protože mě Maruška volala s prostíkem, jestli bych neměl nějaký benož do centrály. Liboros? No, že Libor asi bude snímat tam. Takže se tady podívám na chlapáky, podívám se, jestli Meissner je teda už ready, kdy je klasicky, že nesmrtelný, takže ready asi bude. Tak hele, partičko, je tam asi 485 lidí, kdo nechce být ve videu, tak utečte tam, jak jsou miny, protože já to seru nějaký střihy, vole. Zdár! Kde jste tady vzali? Kdo nechce být ve videu? Já klidně budu ve videu. Aleši. Počkej, kolik vám je let? Mně 15. Počkej, já dám stopping, lidi. Takže já jsem se s chlapákama dohod, že je do videa dávat nebudu, protože... Proč vás nebudu do videa? To je smrplnoletí. Tak, vole, aby pak třeba rodiče mě nepsali, psychopate, zamazej jim obliče, tak na to já seru, vole, já nic mazat nebudu. Čau, Meissnere. Žiješ, prosím tě. Co? Takže zdar, chlapáci. Čau, kluci. Já jsem vždycky užralej. Co jsi tady včera předváděl? Vzpomínáš si to ještě? Jo, klasický mobil. A ty tam máš kolik čárek ještě? Jednu. Jednu? Počkej. Jednu, no. To ti ještě vydrží celý den až do zítřka. Protože... Ne, ještě si to budeme radši. Já si tak stavím ještě na otočku, buď to večer nebo ráno. To ti ještě vydrží minimálně den. Víš, jak to je, tady jsou furt nějaký, vole, akce, rvačky, kdyby ale náhodou. Nejsou. Ale počkej, ty máš Moňo. Nejsou. Jo, těch... ale kde je ten kořen, jak tady teď byl, on utek. Zdar, chlapáku, to by se už toho neviděl. Já mám hned u tebe. Jo, dobrý. Tak, zdravím. Jo, počkej, on tam... Kodá potřebu, no. Ale my si tady reperem, my si tady rýmem. Ale... Jo. No. Já se to jedno. Libore, ty máš vynikající mikinu. To tě musím pochválit teda. Mikra. To je... Jsem rád teda, že ji nosíš. Ne, to bude mě, bo. Já vím. Když mi včera přijde, pamatuju. Jo? Kde je ten člověk, který přijel až já nevím odkáď? On je na velký straně. Čus, chlapáku. Nažrali jste se včera. Jo. Je tady ještě někdo? Ne, jo, ládí, boty, vole, boty, kurva, boty. Čau, chlape, klasicky jsem zapomněl, ale už mám připravený. Jsou tam nějaký takový lakýrky, ale. Sedmičky, protože jak mám velké nohy, tam mám devítky, osmičky. On zná osmičky, bys taky zvládne, osmičky. Boh to vlížovat. Já osmičky mám osm, nevím. Ale ty, jo, ty máš? Dobrož, dobrož, hele, takže to sorry, to byla dneska taková rychlá akce, kdy mi teda volal tady ten člověk. Odskaď až přijel, prosím tě. Sacká. Říká ti to něco? Sacká? Půjde brat. Saudská Arábie? No, americká Arábie. Kde jsi tady jako whisky teda? No, přijel jsem. Jel jsem do toho Moravská Třebová se podívat, nebo Česká Třebová. Jak jsi tady našel? Tak já už jsem tady byl kolikrát. No, vy jste herci, normálně celosvětový. Herci. No.
No. Co si o tom myslíš? Dneska se nebudete prát spolu, dneska jste kámoši. Dobrý to je. Co? Hele, ještě má, tu máte lováků. No to dáme, že přispěješ. Co? Myslíš jako já, jo, vole? Páček. Já nemám, vole, podívej, pojď si je prohledat. Tam v autě. Mám, a je to tady, mám autě. Já mám jenom velký litry. Jenom tisícovky. A to vy neberete, vy nechcete tisícovky. Beru tisícovku. Myslíš, že jsem drobáček? Tak to jsem se nezeptal. No, no tak já mám jenom tisícovku, bohužel. Dobrý, ale mě papírovi nevadí. Co? Mě papírovi nevadí. Ale já myslím, že tady máte zásobu všeho. Kde máte ještě nějaký vajnosy podschovávaný, nekecejte. Málo. Ale já vám dám, ty vole, tři. Tři, a co ještě? Tady máte nějaký, co v tom je? Limonáda. Limonáda. A ty si určitě taky přivez nějaký víno, ne? Tamhle, oranžovou limonádu. Kde zase? Vajnos. Jo, takže. No. Nebuď skejťák. Hele, co? Skejťák. Já jsem skejťák. Slyšíš to? No, ty vole, já tady podporuji, nevím jak vole, můžu a nemůžu. Včera plná taška žrádla, vole, limonády a jsem skejťák. A kde je žrádlo, Meissner? Kde je žrádlo, sežral jsi to? Ne, to se neříká, co jsi žrádlo. Meissner, nažral ses, protože včera jsi byl normálně stav, to nebyl delirium. Co ještě víc než delirium? Mm-hmm. Já jsem se napil ty limonády a chtěl jsem se uvěsit. Aleši, já jsem se chtěl po ránu zabít. Proč? Po limonádě? Jsem pil limonádu furt. Fakt? Ty vole, a to ti vole jako co? To zastavilo špatně, vole srdce? Jsem přestal chodit. Zastavilo. Ale mají jsme tak úplně pookřál po ty limonádě včera. Já jsem si dal vajen. Dobrý, hele, tam ještě, jo, tam je výtržník kuře. Dneska už nebude nějaká férovka? Ne, dobrý. No, dobrý. Už to dopadlo to pořádku? Na fér. No. Na to, že jak to do sebe leje. Jo, tak, jo, ale to je víno. Však já vím, my jsme teď jsme se vlastně domluvili s Meissnerem. Meissnere, pojď. Co? Limonáda. Ty blázer, ne? Ty vole, Meissner, hele, ten je... Ten už lepší nebude, viď? Víš, co říkal? Hele, teď to hodinu má na ex, schválně. Ale no, co říkal? Ne. Kdy od příštího týdne pracovat? Ne. Ten jde dokupit. Kam? Kdy ho zaměstnáš? Jo, půjdeme do toho znova, do práce. Lakovna, nebo co? Ty vole, že to bavilo, ne? Dobrý, bavilo mě to, ale až bude zima. Jako až na zimu zase. Až na zimu. Tak teď máš co? Počkej, to máš ještě. Květen, červen, srpen, září, říjen, listopad, na prosinec. Jo. Na prosinec. Ne. Listopad už nastupuje. Dáme to na listopad. Na listopad. Jo. Takže po 1. listopadu byt, práce, lakovna, zábrou prosin auta. A do března to hodíme teda. Jo. No, tak do března na moje narozeniny. 13. března mám narozeniny. Jste domluvený. Hele, já se tady ještě zeptám tady návštěvy. Někdo má prosím tě, co bys tady chtěl říct ty celkový situaci? Je to, jaký to je. Někdo má brzo narozeniny. To nemá co dořešit, ne? Co? To nevyřešíš už. No já asi ne, Meissner taky ne, vole, Libor to už taky asi nevyřeší, ne, Libor? Já nemůžu, ty mě vezeš někam, ty si to pamatuješ, ne? 29. Jo. Ale víš, co tam je podmínka? Že nesmím chlastat. Já jsem to říkal. A jak to zvládneš, kámo? Já to zvládnu. Abych tě tam přivez a oni ti řekli, pane Libore, vy jste totálně, nebo vy máte pod kůží, tak vás taky tam nevemou, ne? Tam je potřeba být na ten... Já vím, no. Tam pojedu z cizila, zpátky můžu chlastat už. No jo, ale minule tě do toho tunelu nevzali, ne? Tě vyhodili. No, protože se tam zvál. Hubo! Hubo! Jo, já prosím tě, Jana není chrudimi, jak jsem to přišel? Mám tam známýho a chrudimi není, nevím. Mám tam známýho. Na Eldence leží někde, chrudimi mi řekl. Na Eldence chrudimi mám známýho a ten mě řekl, že tam Jana není. Takže nevím fakt, jako, kde by mohla být. Ty jsi informace jaký? Asi není doma už. Třeba u rodičů. To by měl vědět pan Moravec. Jo, já nevím teda. Sestra. Teda to jeho. Jo. A se tam bydlí u sestry bydlo. Nějaký informace o Janě? Jsou nějaký informace o Janě? Ne? Ty údajně měla být v Eldence v Chrudimi, ale tam jako známý říkal, že tam není. Tam není, takže. Ne? Dobrý, hele, kurva. Chytně! O, já to maskuju, vole, mají mě nepříště chytit, ty vole. Já tě držím, ty vole, no. Hele, já teda asi půjdu. Pozdrav, Milhouse. Dám je pozdrav, protože já ještě teda se přemysťuju za Likvoušem a Bruslosem. Co? Zdar. Hele, kolo šlape? Jo, funguje? Takže křičíme si. Jo, hele, toho startuju, jo. Razáci, jdeme!
Takže my se teda přemysťujeme ještě za Bruslosem a likvidátorem, kdy pojedu k jeho zaměstnavateli, protože Bruslos lidi chodí do práce. Uvidíte vyjádření jak Bruslího, nevím teda, jestli bude pojet kaučko, a hlavně teda zaměstnavatele, jakou dělá práci, jak mu to jde. A myslím si, že Bruslí se vrátí do života. Já jsem si tady zasmál upřímně, protože já už tu situaci trošičku znám. Tak, co bys tady ještě chtěl říct tady v té celkové situaci, to jsi asi řekl? Je to tady ztracený. Je to tady ztracený. A já už teda lidem říkám, nedoste už jenom vajnost, ale i trošičku žrádlo. Jo. Zase, když jim dáš toho hodně, tak mi to tam bude hodně na zem. Já jsem to dával psovi, vole, jsem mu koupil sejra. Slyšíte to, dával to psovi, protože já nevím, jo, jak oni nemají vajnost, tak prostě na žrádlo zvoní serou. Včera jsem mi teda dal žrádlo, to se ještě neviděl, jsem to video ještě nevydal. Plnou tašku, vole, salámu, rohlíků, minerálky a ptali se, kde je vajnost. Ale ještě otoč se nám ještě pro vajnost, ty vole. Jo, jinak teda za nima tady chodí, protože to tady je docela, ty jsi to našel v pohodě? Jo, už jsem tady byl. Jo, je to tady docela jakoby na takovým známém místě, takže oni těch návštěv tady mají fakt jako hodně. Uf. Fakt jako no, takže asi tak, jo. Kdy, ač mají teda všeho plno, tak stejně vždycky řeknou psychopate. Dej nám ještě, vole, drobáky, víno, vole, takže to už není ani vychcanost. To už nejde ani nazvat. To už ani nejde nazvat. Hele, dobrý, takže já dám stopping, no a za chvilku uvidíte, co uvidíte. Dalos. A klasicky je Big Boss. Takže lidi, ještě při odchodu tady vidíme další teda partičku lidí, kteří přijeli odkaž, chlapi. Horní řidič, a zvolič. Takže něco jste jim přivezli. Cíga. Počkej, neotátej se, nám střih. No, takže v klidu, takže to je jedno. Hele, myslím si, že těch návštěv tam mají tolik, že normálně to ani nestíhají odbavovat. Co třeba, si o to myslíš? Jo, stíhají. Já si ne? Myslím, že vajno se mají vždycky málo. Tak to je pravda. To je pravda, protože teď tam mají zásoby a klasicky mě zase chtěli stáhnout. Teď tam bylo dalších asi 5 kluků, tady vlastně Kořenost, teď vy a myslím si, že do večera ještě se tady dveře netrhnou. No to jo. Tak, chtěl bys tady něco říct, jestli takhle jakoby od, jak bych to řekl, od Maskova. Ne, tak klidu, tak zdravím jenom naši třídu, Karosu v Mejtě. Karosa! Už se budou dívat. A já zdravím z Karosy Pítra, Petra, on tam dělá svářeče, nevíš? Jakýho? Příjmení. Ty on je takový vysokánský, on mě stahuje ty z VHSky videa, lidi ještě jste na psychopata ve 20, v 25, vole, no, nevím, 130 kilovýho. Má asi tak 195 do hola. Pítr. No, takže no. Pítře, tebe zdravím a díky. Dobrý, hele, my budeme pokračovat dál a klasický je Bingos.